instalovat dálkáč a trojku. Čelovku a čelovku víš, kde je čelovku. Je to, co jsem odemřel, bylo to z prostých na pět, začínalo to na H. Můžeš i gestikulovat. To neumím ukázat. Já jsem včera na tebe volal. Ani nebyl, jsme přišli tam dolů, byli jsme tam s jenom klíčkou s dětskama a šli jsme na hrášky. Víš co, ono bych to mě ještě tam někde se podělat. Ale trápí se. 24. To je skřipce. Proč mi to nejelo? Byla teď tam někde? Byla plná. To mohlo se mohlo chvíli klapat, tam má se pěkla, ale... 10 vteřin. To už je 3, 2, 1, tak.
Thank you.
všechno, já nemůžu.